Zdravím vás, jmenuji se Markéta a každý týden vám předávám z Francie způsoby, jak se spojit s jemnohmotnými bytostmi, neviditelným světem a energiemi. Napojuji se na zdroj a průvodce, kteří mě vedou k tomu, co vám sděluji. Pokud to nejsou zrovna návody, jsou to i důležité informace a kódy, které aktuálně potřebujete přijmout. Začněte sledovat směrem za světlem, abyste každý týden tyto kódy přijali. Mou misí je vás naučit umět se spojit naplno se zdrojem a všemi jeho formami v podobě andělů, průvodců, energií i třeba silových míst. Kurzy zdarma i placené, pobyty ve Francii a kontakt na mě najdete na směrem za světlem. Zdravím vás. Dneska bych vám chtěla povídat o vás. Kdo jste? Co jste vlastně zač? A proč jste tady v této inkarnaci? Proč jste na tomhle světě? Jste překrásné duše, plné světla, plné čisté a krásné energie. A toto světlo se ve vás skrývá, ať už máte pocit, že je tam někde hluboko ve vás a vůbec se nedostává občas na povrch, tak vězte, že tam je. A vy jste právě teď v této inkarnaci, v tomto životě, na tomto světě, kvůli tomu, abyste se rozsvítili. Abyste nechali naplno zářit vaše světlo a zjistili, kdo doopravdy jste. Zažíváme teďka obrovský boom tady na této planetě Zemi. Vibrace se zvyšují tak rychle a tak silně, že všechny ty struktury, které brání tomu vašemu světlu se rozzářit, se postupně rozpadají. A my, jelikož jsme velmi silné osoby, my to dokážeme všechno zpracovat a zbavit se naplno tady těch stínů a tady těch našich stránek, které nám bránily vlastně k tomu, abychom naplnili náš potenciál a byli tím světlem, kterým doopravdy jsme. Všichni máme nějaký způsob života, nějakou svoji cestu, ale ve skutečnosti tam uvnitř máme všichni jeden velký úkol. A to být sami sebou. A tato planeta Země chce, abychom se konečně rozsvítili, nastal ten správný moment a všechna ty zkušenosti a to poučení, které jsme aktuálně vlastně získávali během všech těch předešlých inkarnací. A vlastně z jednoho pohledu můžeme říct, že všechno to negativní, co se stalo vlastně, tak mělo určitý důvod, abychom došli do tohoto bodu, do tohoto momentu, kdy se máme opravdu naplno rozsvítit. A všechno to, co se dělo předtím, mělo dobrý důvod k tomu, abychom vlastně dosáhli našeho plného potenciálu a naše světlo vnitřní se mohlo rozsvítit. Všichni máme určitý druh světla, určitý druh frekvence, určitý druh vibrací a tyto vibrace spolu vytvářejí určitou melodii, určitou hudbu. Je to jako kdyby planeta Země i skrz nás vydávala určitou hudbu a určité frekvence, které se dostávají dál do vesmíru. A my potřebujeme jako lidé vyladit tyto noty, tyto tóny skrz naše světlo, abychom mohli dál do vesmíru posílat krásnou energii této planety Země. A my jsme její součástí, bez planety Země bychom neexistovali. A ona chce, abychom právě se krásně vyladili, abychom už konečně byli tím světlem, kterým doopravdy jsme. A ten moment, na který vlastně tato planeta čekala dlouho, už je tady a děje se právě teď a my jsme toho součástí. A jsem za to neskutečně vděčná, že můžu být právě teď součástí tohoto velkého zrodu, v podstatě jakoby plné světelné energie této planety Země a tím pádem i nás. A planeta nám pomáhá, abychom se dostali na tady tu správnou cestu, na tady tu
na tady to rozsvícení v podstatě, na to naladění se na ty správné vibrace, na ty správné frekvence. A příroda nám pomáhá a prostě všechno, co je spojené s planetou, tak nám jakoby napomáhá k tomu, abychom toho dosáhli, ale my musíme udělat tu práci. My musíme si uvědomit, co se po nás chce a musíme taky jít tou cestou toho světla, tou cestou těch správných, krásných melodií tady toho světla. A abychom dosáhli toho, že budeme opravdu tím, kdo doopravdy jsme a tím světlem v plném potenciálu, tak bychom se měli podívat na svůj život. Měli bychom si ho velmi dobře projít jednu oblast po druhé a uvědomit si, co nás brzdí v tom, abychom byli tím světlem a co nám naopak pomáhá k tomu, abychom tím světlem byli. Projděte si to od rána do večera, co děláte, s jakými lidmi se stýkáte, co jíte, jestli se věnujete meditaci a spojení jakoby s tím zdrojem, s tím hlavním světlem. Uvědomte si, jakou práci děláte, jestli to posiluje vaše světlo, nebo to naopak ubírá. Uvědomte si, jestli trávíte dostatečně času na čerstvém vzduchu, v přírodě, v kontaktu s rostlinami, se zvířaty, které jsou vlastně všechny krásným zdrojem toho čistého světla. Uvědomte si, jak moc necháváte možnost to vaše světlo zářit, anebo do jaké míry vaše rozhodnutí a váš způsob života blokuje to vaše světlo. Když teďka s vámi mluvím, jsem opřená o strom. V krásném místě u krásného kláštera ve Španělsku, jmenuje se Poblet, už jsem vám tady odsud dávala jednu krásnou nahrávku a je tady tak čistá energie, že vždycky mám opravdu krásné napojení vlastně na ty bytosti, na zdroj, na světlo, na své vyšší já a to k vám může promlouvat. Jsem za to moc vděčná. A takže to slova, která vám teďka předávám, tak je předávám opravdu jak kdyby z toho samotného zdroje a ten zdroj k vám promlouvá. A další věc, kterou vám potřebuji sdělit, je to, že vy to dokážete se napojit na to vaše čisté světlo, ale hodně vám k tomu pomůžou duchovní průvodci, andělé. A všechny ty krásné bytosti, které třeba nevidíte, tak oni čekají, až se s nimi spojíte a dokážou vám pomoci. Berte to tak, že ty duchovní bytosti, ty průvodci a všechny ty, co čekají, až se s nimi spojíte, tak je to jak kdyby způsob komunikace ze zdroje k vám. To znamená, že vesmír vám může pomoci a promlouvat k vám skrz ně. Protože si vemte, že oni jsou už na takových vibracích, na tak vysokých frekvencích, na tak vysoké krásné čisté energii, že zdroj vesmír promlouvá vlastně skrz ně k vám. A jelikož každá ta bytost, a my jsme taky bytosti a všichni máme určité frekvence, a je to jako kdyby ty bytosti, které vám pomáhají, tak vám krásně můžou předat určité návody nebo vás nasměrovat určitým směrem a každý z nich vám dokáže pomoci trošku jinak. Dokáže vám nasměrovat v určitém například oblasti vaší životní, jak tam třeba na sobě pracovat, pomůžou vám třeba změnit váš život, například se potřebujete přestěhovat na jiné místo, kde budou vaše vibrace vlastně moci lépe fungovat, nebo změníte práci, oni vám pomůžou navést jakoby k tomu, jakým směrem změnit práci, aby opravdu to jakoby souznělo s vaším životním posláním. Dokážou vám pomoci vyřešit vaše vztahy v rodině třeba, nebo s přáteli, nebo i sami se sebou. Dokážou vám pomoci odpustit, dokážou vám pomoci naladit se na vyšší vibrace, spojit se s přírodou. Opravdu oni vám dokážou vlastně zamést tu cestičku k tomu, abyste opravdu byli tím světlem. A proto já jsem tady taky od toho, abych vám s tím pomohla se na ní napojit.
ať už to je skrz moje kurzy Biopole, které mám na svých stránkách, anebo skrz jako tady ty videa, nebo to, co všechno vlastně, co dělám, tak vám chci pomoct k tomu, abyste se s nima také spojili. Od té doby, co s nima komunikuji, tak se mi změnil život. Od té doby, co medituji, se mi změnil život. A tam tady krásně bijou zvony. A od té doby vlastně, co jsem se spojila s těma energiema naplno, tak můžu říct, že teprve od té doby jsem začala žít. A já si z celého srdce přeju, abyste to zažili také. Abyste opravdu začali být plnohodnotnou součástí tady toho světa. Protože ten cíl tady té planety Země do budoucna je opravdu krásný a přesahuje vůbec tady tu planetu Zemi. A my, jakožto čisté bytosti, budeme moct jí pomáhat zase v naplnění vlastně životní cesty tady té planety. Jo, nejenom my jako bytosti máme určitý životní cíl, naše poslání, ale i tato planeta Země jako celková má určité své poslání. A je to jedna malinká tečka ve vesmíru, která svítí tady té krásné obloze. A ona, tady ta tečka, je dost důležitá. To už jsem taky zmiňovala v jedných ze svých videích předešlým ve videu Kapacita lidské rasy. A když se na to podíváte, je to hodně zajímavý a máme štěstí, že máme možnost být na tady té planetě a zažívat to, co právě zažíváme. A vy jste krásné bytosti, které to dokážou se vymanit z toho učebního procesu, co se právě teď děl do teďka. A jste schopní být tím světlem, kterým máte být. Teď vám tady ukážu ukázku, jak začít komunikovat s bytostmi. Když se na to podíváte, tak vidíte vlastně, že se moje ruce hýbou. Je to vlastně o tom vytvořit si citlivost ve vašich rukou a díky té citlivosti ty ruce se budou pohybovat. Reagují na biopole, na energetická těla a reagují na spoustu věcí. Díky tomu, že se naučíte vlastně mít tu citlivost v rukou, tak se vám otevře svět do toho neviditelného světa. Tím pádem můžete kontaktovat bytosti, které jsou ve vaší blízkosti, můžete se s nimi spojit, můžete s nimi mluvit. Z začátku to bude ano, ne, postupně vás vlastně naučím, jak s nimi komunikovat i dále, víc otevření než jenom ano, ne. A můžete zjistit jejich vibrace, jestli jsou to bytosti s vysokými vibracemi, můžete zjistit, jaký druh je to bytostí, jestli to jsou například andělé, víly, elementálové, duchovní průvodci nebo kdokoliv. A neskutečně se vám změní život, když tady to všechno se naučíte. To biopole je opravdu takový nástroj, kterým si zjistíte nejenom, co vám škodí, nebo co vám prospívá, ale také, kdo je kolem vás, jaké má energie, jestli vám například lže, nebo vám říká pravdu. A spoustu krásných, úžasných věcí. A já jsem vděčná, že to umím a že to předávám dál a že ty lidé mají krásné zpětné vazby, že mi říkají, jak najednou se jim změnil život. A jsem vděčná za to, že právě posloucháte toto video a můžu vám předat i tady ty informace. Takže to je taková ukázka jenom tady na tom videu, jak třeba začít komunikovat s bytostmi, jak je cítit a tak dále. A konkrétní návod, postup a úplně všechno najdete na mých stránkách www.směremzasvětlem.cz. Dělám to pro vás, dělám to, protože mi to bylo řečeno, že to mám dělat. Předtím jsem vůbec nebyla na to, abych dělala nějaký videa, abych si natáčela, abych něco takhle namlouvala. Ale jelikož jsem o tom byla požádána, tak to předávám a s láskou vám to dávám jako návod, abyste mohli i vy zářit, abyste byli světlem a mohli jste třeba i tady ty poznatky předávat dalším lidem. Mějte se krásně a budu se na vás těšit u dalšího videa, u další audionahrávky.